setkání našich filmařů před hotelem Esplanád v roce 1928. Bylo tady mnoho herců a režisérů, ale kamera se soustředila především na Anny Ondrákovou a Karla Lamače, opravdové hvězdy němého filmu. Anny Ondráková se s námi loučí, ale ne na dlouho. Tady v novém Cadillacu přijíždí do filmových ateliérů Kavalírka v Košířích, aby své přátelé seznámila, s kým to hned uvidíte. Ano, aby je seznámila se svým novým pejskem. Opět vidíme Karla Lamače a herečku Zdenu Kafkovou.